I am a Roma woman. Jsem Romka. Me som Romně. Jsem Karolína Horvátová a je mi 25 let. Narodila jsem se v Ústí nad Labem, kde taky studuji pedagogickou fakultu, obor český jazyk a společenské vědy se zaměřením na středoškolské studenty. Možná je to bláhové, ale mým snem je odstranit segregaci ve školství. A proto se v budoucnu vidím na ministerstvu školství nebo na úřadu vlády, protože tam budu mít možnost změnit zákony.